Dneska je poslední možnost naskočit do programu Znakujeme s Baby Science. Ten program běží v Čechách i na Slovensku už týden a je to úplně skvělý. Byla jsem trošku skeptická, ale teď jsem absolutně nadšená, protože všech těch 5 let zkušeností s vedením kurzů tady osobně v Praze, tak teď převádím do onlineu. Nebyla jsem si jistá, jestli to společně dokážeme, tak aby ten efekt byl stejně úžasný jako na osobních kurzech, protože tam se vejde jenom 6 rodičů s dítětem a mně se zdálo, že ty věci, co si tam předáváme, protože to zdaleka není jenom oznakování, takže by to mohlo pomoct mnohem víc lidem. A stalo se tak. Takže já jsem úplně nadšená. Ukázalo se to třeba na prvním živém kolu, který by proběhl v pátek. A můžu říct, že rodiče mají úplně skvělou odezvu. Krásně reagují nejenom třeba na naše básničky se znakováním, ale taky na rodičovské vzdělávání, co si tam sdílíme. Jo, je tam spoustu aha momentů ohledně toho třeba, proč mě dítě vlastně možná tolik nevnímá. Jo? V dalších modulech, ten druhý se otevírá už v pondělí, tak budeme řešit třeba rutiny na uspávání a jak u toho využít znakování, jak u toho využít komunikaci, tak, aby jsme uspávání měli v pohodě a i když třeba budeme chtít něco změnit, aby nám to šlo snadno. V dalších modulech potom řešíme i odplenkování, taky další jako ožehavý téma pro rodiče. Obě moje děti byly bez plenek do 2 let a Baby Science na to má systém, který já vám představím. No a využití samozřejmě znaků, to je v našem programu samozřejmost. Zároveň si rodiče z programu řekli, a tím natočím video, jak znakovat u známých písniček a básniček a říkanek. Takže jsem začala, už tam v tuhle chvíli máme 2, máme tam pacičky a mámo, táto, v komoře je myš. Ještě scháním nějaké slovenské říkanky takhle, abychom tam mohli doplnit znakování. A myslím si, že to je naprosto boží. Ve facebookové skupině to opravdu žije, píšeme si, poznáváme se, sdílíme, je to hodně komunitní a já z toho mám obrovskou radost. A hlavně jsme teď teprve na začátku té cesty. Zítra, pondělí, se otevírá druhý modul z 12, takže spolu budeme ještě dalších vlastně 10 týdnů a bude to jízda. Některé děti v programu už teďka znakují, a některé jsou úplně na začátku. Máme tam miminka od 5 do 7 měsíců, prostě úplně maličká miminka, která teprve začínají. Máme tam děti kolem 1 roku, třeba 11 až 14 nebo 15 měsíců, tam taky jsou specifika komunikace a zároveň tam máme i nějaké starší děti, třeba 20měsíční, které třeba komunikaci nemají zatím tolik rozvinutou. Jo? Už něco znakují, ale třeba ještě tolik nemluví. Takže všem těmhle skupinám se v programu věnujeme a já vždycky dávám konkrétní tipy a triky, jak si tu danou aktivitu nebo tu danou věc, princip přizpůsobit právě pro vaše dítě, pro ten věk, který vy potřebujete. A zatím ty odezvy jsou úplně super. Takže pokud ještě chcete naskočit, pokud máte zájem nejenom začít znakovat, ale rozvíjet se jako rodiče, tak dneska do půlnoci je poslední šance. Celý ten program stojí 144 € a ten obsah má za mě mnohem vyšší hodnotu, protože to nebudete využívat jenom těch 12 týdnů, budete se k tomu vracet. Je to taková knihovna, takový raut, ze kterého si můžete vybírat, co právě teď potřebujete. Já vám nabídnu nějaký základ a pak spoustu věcí okolo a jenom na vás, co z těch věcí okolo zrovna pro vás bude relevantní. Ten program není navržený tak, abyste procházeli všechno, protože je tam opravdu poměrně hodně věcí, ale každá rodina prožívá nějaká specifické problémy nebo specifické věci. Je to tak vždycky i na osobních kurzech, jo? Že každá rodina to má trošku jinak a já tam vidím ty vzorce, protože ty věci se opakujou. A přesně proto jsem ten program navrhla tak, aby tohle adresoval. Jo, ne všechno je relevantní pro všechny, ale můžete si toho prostě vybrat to, co je relevantní pro vás a použít to okamžitě hned teď. Zároveň ty společné aktivity, které nabízíme, jsou
velmi snadné, takže je můžete s dětmi prostě začít dělat hned. Třeba básničky se znakováním, které jste možná už viděli v rámci webináře Porozumejte svojmu bábětku, tak těch básniček je v každé lekci minimálně 2, někdy 4, někdy 6 a můžete si je vytisknout, mít je jakoby kartičky se znakováním. Já přemýšlím, že bychom je i vydali jako kartičky se znakováním, protože to je úplně ultimátní trénink znakování. Vy se díky těm básničkám naučíte pořádně ty znaky, zafixujete si to a dítě to opravdu hodně baví. Básničky máme ve slovenštině i v češtině, stejně tak písničky v kurzu máme samozřejmě ve slovenštině i v češtině a ta facebooková skupina je společná pro Slováky i pro Čechy a je to tak úplně super, protože všichni prožíváme to samé, všichni procházíme tou samou cestou a každý je v jiné fázi té cesty. A právě díky té komunitě si můžeme nasdílet zkušenosti. Máme tam víc lektorek než mě, jo? Nejsem tam jediná certifikovaná lektorka, takže si můžeme pomáhat, sdílet zkušenosti nejenom se znakováním, ale i třeba, jak jsme zvládali nějaké konkrétní situace rodičovské. Mně se třeba teď na kurzu vlastně osobním stalo, že jsem tam měla chlapečka, který už měl dávno lézt podle maminky, ale vlastně nelezl, jenom se plazil. Jo? Byl takový jako propadlý jako to bříško na zemi, tak se jakoby plazil a šoupal se. No a já jsem tohle zažila u svého dítěte před lety a narazila jsem na nějakou úžasnou fyzioterapeutku, která mi poradila takový trik. A ta maminka, já nejsem člověk, co by nikomu něco cpal, jo. Ta maminka se mě ptala, jo, já jsem říkala, Ježíš, to jsme taky zažili. Jo, a chodíte na fyzio? Ona říkala, jo, chodíme už 3 měsíce, ale je to prostě hrozný, ona nás nutí tady dělat nějaký cviky, pro nás je to prostě strašný. A tak jsem se zeptala, jestli by jako chtěla, že tady mám jako nějaký takový tip, který mě přišel super jednoduchý a vlastně nám to obrovsky pomohlo. Ona jako, jo, jasně, tak jsme si to ukázali, jsou to nějaký dvě věci, co dělat s tím miminkem. No a teď je to 5 dní, co mi maminka psala, naprosto nadšená, posílala video chlapečka, jak leze po 4 po podlaze, po plovoucí podlaze. Jo? Takže a dokonce v nějakých kalhotách, že to nebylo jakoby, že kůže, jo? Takže mohlo mu to klouzat a tak, ale on krásně už lezl a bylo to jenom 5 dní. Ona začala dělat jednu věc, kterou jsem poradila, úplně mimo znakování, jo? Bylo to jenom jakoby komunitní povídání v rámci sdílení na programu nebo na tom kurzu osobním. A vyřešilo jim to prostě palčivý problém, který řešili 3 měsíce. Přesně takhle fungují naše kurzy znakování a přesně takhle funguje i program Znakujeme s Baby Science, který je teď online, aby byl dostupný právě i pro lidi, kteří se nedostanou na kurzy Znakujeme se zpěvem a hrou, třeba proto, že nemají certifikovanou lektorku ve svém okolí. Já jsem prostě úplně nadšená, dokázala bych o tom mluvit strašně dlouho, ale budu svoji pozornost teď věnovat hlavně rodičům z našeho programu. Budu strašně ráda, když vás v té komunitě uvidím. Poběžíme spolu ještě dalších 10 týdnů a já se na tu cestu strašně těším. Takže jenom do dnešní půlnoci program Znakujeme s Baby Science. To je za mě asi všechno. Já se jmenuji Bára Volná, jsem certifikovaná lektorka znakování Baby Science s 5letými zkušenostmi, jsem bývalá projektová manažerka z IT, a jsem máma 2 malých holčiček a macecha 2 mladých mužů a zároveň jsem propagátorka znakování Baby Science na Slovensku. Tak se mějte a ahoj v programu Znakujeme s Baby Science.